Tlapky připraveny do akce, Raidere, pane! Podle Karlose a Trakra vyhnal divný zápach zvířátka z jejich domovů. Fuj! Utekla tak rychle, že si jedna opička ublížila. Maršle, vezmeš si lékárničku a musíš jí pomoci. A Sky? Pomocí vrtulníku se podíváš z nebe, co ten zápach způsobuje. Odvážné tlapky už se ženou! Vidím Karlose a Trakra. Raidere, Maršle, jsme tak rádi, že jste tady. Maršle, zkontrolují nožku. Rentgen! Nožka bude v pořádku, prcku. Chce to jenom obvaz. Fuj! Hnus! Sky, už jsi zjistila, odkud se ten puch bere? Jsem nad bažinou a vypadá to, že z té vody vychází spousta zelených bublin. Teda, smrdí pořádně. Výborně, Sky. Maršle, zůstaň s ním. My jedeme k bažině. Ty bubliny jsou bažinný plyn. Někdy totiž staré rostliny a stromy pod vodou schní a vytvoří se smrdutý plyn, který dělá bubliny. Sky, pomocí vrtule vyžeň ty nechutné bubliny z bažiny. Bezva nápad, Raidere. No vida, hned to tu líp voní. Chasey, Maršle, už je tu čisto. Odveste zvířátka zpátky do bažin. Provedu, Raidere. Teď můžeme začít fotosafari. A tady jsou přátelé, kteří by se s námi chtěli vyfotit. Podívejte se na celou epizodu na Nickelodeonu.